Bože, jsem těhotná. Je mi 17 a jsem těhotná. Za co? Proč? Zabiju se. Jestli se nezabiju, tak mě tata zabije. A jestli mě tata zabije, tak pak půjde sedět a mama se zabije. Co mám dělat? Zasraná chata. Že jsem tam jezdila. Za všechno. Stejně muže Jarka mě přemlouvala, že tam mám jet a pak mě nechala samotnou s Vladanem, pak s Lubošem, nakonec i s Lumírem. Byla jsem sama i s Rudou, ale s ním jsem nic neměla, tak blba nejsem a ani žádná děvka. On stejně říkal, že mě měl, aby se nestrápním, ale neměl, to vím, ne? Si myslím. Jdu se zabít. Skočím pod vlak. Jestli to někdy budete číst, mami a tati, měla jsem vás ráda a nic vám nevyčítám. Ani to, že jste mi nikdy nic nechtěli koupit a že jste mi nepouštěli na vandry, že prý se mi něco stane. S Bohem, vaše Sandra. 2. Žiju. Čekala jsem 4 hodiny na vlak, nic nejelo, nic. A pak jenom takový pomalý courak, co by mě stejně neusmrtila, akorát by mě posmykala, to by mohlo bolet. Pak mi byla zima a dostala jsem hlad a tak jsem doma a píšu tě. Nevím, co udělám, uvidíme zítra, dobrou noc. 3. zápis. Odpoledne jsme byli s holkama ve Slovanu, byl tam i Vladan, Luboš, Lumír a Ruda. Pořád si něco o automatu říkali a chlamali se jak vyhulení. Bez tak byli. Ale nemůžou nic vědět, nikomu jsem nic neřekla. 3 vykřičníky tady jsou. Akorát Lence, ale ta přisahala, že to nikomu neřekne a já jí věřím. Večer šel se mnou domů mě doprovodit Vladan. Řekla jsem mu to, on přísahal, že si dával pozor. Že není jako Luboš, kterému se to už asi 4krát stalo. Já mu věřím už jenom proto, že po mně ani nic nechtěl a i hned šel domů. Slíbil, že to nikomu neřekne. Tak Luboš, zítra mu to řeknu. Začíná se stupňovat napětí. Pakliže mám 3. zápis. 4. zápis. Není. 2, 3. 4, kdo dá víc? 4. Tady. Luboš, ten debil, mi nebere mobil, mě sere. Volala jsem Lence, ať mu zavolá, že mu volám a ona mi řekla, že Vladan všechno řeknul klukům a prý, že je chci uhnat, že nevím sama, s kým to mám a tak to svádím na ně. Hajzli, asi to mám s Mikulášem, ne? Moc dobře vím, co si o mě povídají. Vzpomínala jsem, kdo by to tak mohl být a klidně by to mohl být i Lumír. Večer jdu do Slovanu a řeknu mu to. 5. Lumír je skvělý. Fakt se zachoval jak chlap a ne jak ti pojebaní puboši Vladan a Luboš. Řekl, že si dával pozor, že si nedával pozor, že to ví a prý, jestli budu chtít, že si mě i vezme. Miluju ho. Stejně je z nich nejhezčí a ani žádný hlupák. I Ruda je fajný. Říkal, že nám pomůže, jestli budeme něco chtít a tak. Je to fakt dobré mít kamarády. Škoda, že tam nebyla Lenka. Lumír mě doprovodil až k nám domů do sklepa a bylo to šílené. Jsem asi šílená. Nechám si o tom zdát. Končím. Chácha, volala Lenka, že je tež těhotná. Jo. Je mi líto, protože sama vím nejlíp, jaké to je. Dala se mi nějaké rady, hlavně ať neskáče pod vlak, ať není blbá, všechno se dá v klidu vyřešit, ne? Večer jdem na kafe, volala jsem to jenom Lumírovi a Rudovi, ostatní jsou stejně hajzli a už se těším, jak na chatu. A Lence, pomůžeme, už se známe 3 roky a to je teda dost, aby jsme jí se na to navykašlali, že? 7. Seru na ní na mrchu, lenica, opica, debilní, zasrána pitoma. Řekla Lumírovi, že to má s ním a on jí řekl, že asi jo, že si nedával pozor a jestli chce, že si ji vezme, že prý stejně má nejradši. A pak se spolu cucali a omacavali se přímo v hospodě, jako bych byla vzduch. Bože, zabiju se, skočím pod vlak, už vím, kdy mi to jede. Tady je několik stránek vytrženo, další zápisy jsou nečitelné a ty, co jsou čitelné, jsou psáni červeně, ty zápisy. Včera jsme byli Lence a Lumírovi na svatbě. Moc jim to slušelo. Lence ani nebylo vidět břicho, měla dlouhé bílé šaty s vlečkou a klobouček se závojem, co jsem chtěla já, ale vdává se první, tak co. Lumír mi připadal trochu smutný, ale to se mi asi jenom zdálo, bo když jsem se ho na to ptala a jsem mu gratulovala, tak říkal, že je šťastný a radostí plakal. Je fajný. My se budeme brát za týden a jestli se nám narodí holčička, bude se jmenovat po mé nejlepší kámošce Lenka. A jestli to bude kluk, tak po taťkovi. Ruda. Jsem opravdu šťastná.